Čau, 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 tady Success a vítám vás u dalšího dílu téhle hororové hry s názvem Alan Wake. V minulém díle, pokud si to pamatujete ještě, tak jsme překonali nebo zdolali tenhle ten barák, kde jsme se několikrát propadli, napadli nás tam hrozně moc nepřátel. A nakonec jsme se běhli takhle, tady jsme se skočili a tam jsme se běhli dolů a tam jsme ukončili díl. Dlouho jsem to nehrál, je to po dlouhé pauze, ale ještě jsem se raději podíval na ty díly předtím a zjistil jsem, že jsme tam zapomněli na jednu věc. A to, že tady napravo byla termoska a já jsem stál na druhé straně tímhle s tím mříže a upozorňoval jsem, že tady je termoska, že pro ní musíme skočit, ale úplně jsem na to zapomněl, takže jsme teďka u ní a bereme termosku a můžeme se vydat stříc dalšímu dobrodružství. You guys, you good? Yeah, I'm ready. Wait. What? You all right? Yeah, all good. All right, set up. And on three. One, two, three. Jsme tady, jsme na místě, kde jsme zhruba skončili minule, nebo aspoň si myslím, že jsme skončili tady minule, takhle pod schodama. S tím, že Alan si myslí, že tamhle dole, tamhle tohle to je loď a že bychom se k ní měli co nejrychleji dostat. Potom tamhle vzadu je taky nějaký místo, což si teď úplně nejsem jistý, jestli je to ta budova, v které jsme byli. A nebo jestli to úplně něco novýho. Tak zkusme, pojďme rychle dolů. Oh. Hey, I'm here! I'm coming! No! Get away! Sorry! Please! What the fuck? I didn't know who he was messing with! I didn't know! I swear, I didn't know! We don't have a wife! We don't know where she is! She's probably drowned! Utíkej, ale ne trošku, ne. Jo, to je tenhle ten, to jsme vlastně viděli několikrát. Tak teď jsem to trošku nepochopil. Jaha. Konec epizody. Hahaha, tak to jo. Previously on Alan Wake. I'm hunted by the law. Sheriff, Wake's running. I'm giving chase. Are you seriously telling me that writer just took out my deputies? A thriller I supposedly wrote is coming true. The genre of the story seems to be shifting. It's turning into a horror story. I was told that Alice had been kidnapped, but that was a lie. We don't have his wife. We don't know where she is. Her purported kidnapper was eaten up by the dark presence before it attacked me. Oh, máme tu epizodu číslo 4. Pravda. Je tu naše láska. Lice. Hartman. Ježiště seš ty vole. You went through another rough period. What? Right now, it's very important that you stay calm. We don't want you to have another episode. You're a patient at my clinic. Have been for a while now. The shock of your wife's death triggered a mental illness. No, you're
You lie. You're suffering from various symptoms of undifferentiated schizophrenia. Bastard. It's no, okay, Alan. Just let go. I felt groggy. Whatever Hartman had bumped in me was making me numb. I felt like this was happening to someone else. Someone I was watching on television. I couldn't think. Couldn't focus. To je fakt divný, úplně až uchylnutě. Ale the door was locked. I was a prisoner here. Jak to jsou zamčené dveře? A co mám jako dělat? A jít v okne nebo co? A... Někdo jde? Ty smrde, já tě zabiju! Good evening, Alan. Are we feeling nemůžu better now? Zabít. Feeling calm? Yeah. I see you brought your pet gorilla with you. So sure, otočený k tobě zády. I get the message. Loud and clear. Quite right. That's the spirit. You're being very brave, Alan. I understand you're confused. I would be more concerned if you weren't suspicious of me. I don't blame you for it. Big of you. Now, why don't you come with me? We'll reacquaint you with my clinic and go over everything you might have forgotten. Co to řekneš? A walk and some fresh air? Yes, it will do you good. Wow, odpověď. Ty jsi mě zeptal asi na tři otázky a já jsem ti neodpověděl. A chci utíct! Tak co tu jde? Já se můžu utíct. Hele. Jaká hra na Xbox? Je to Xbox. Fuj Xbox. PlayStation Forever. Chci utíct! Nemůžu utíct. Tak, nebudu utíkat. A teď už do ovačky, ještě jsem, to nemůžu, jsem. Oh yes. I bet you do. Čím to mluví ten retard? Splendid, Alan. I honestly believe we can get jej, this thing under control if we work together. Co na mě čumíš? This way, Alan. Teď jsem ti v patách, jsem ti přímo za zadkem. Co tady, může být sem? Může být sem. Tak půjdem tudy. Alan, počkej. A. Medvěd. Já už vím, kde to jsem. Možná teda. Teď už jsem tady. A, jsem tu. A, super. Now, Alan, from past experience with you, I know I need to get right into the heart of the matter as quickly as I can after an episode. So I'm just going to say this. Alice is dead. No. You're in a very vulnerable state until you understand and accept this. Alice drowned. And you couldn't face. Ty si chlapče koladuješ o to, že ti ublížím. A já ti dám halusiny, hallucinations, ty halušíky. A feeling that everything revolves around your thoughts and dreams. Your mind has constructed an elaborate fantasy scenario in which your writing affecting reality. She has been kidnapped. Supernatural darkness are trying to piklokuješ ty každý dveře. We go this way, Alan. No, I wasn't ready for another shot. So I went along with it. He had to be lying. But under the influence of the drug he had given me, I had to fight not to believe his words. Já si totiž myslím, můžu to vyskočit, nemůžu, že ty seš totiž. Já jsem tu jediný normální a ty jsi tu cvok, chápeš to? Ty jsi cvok? Jsi cvok? A chceš mě tady to... No, iluzionovat. Jestli to slovo vůbec existuje. Utečeme mu. Utečeme mu. Tady solární hodiny. Jo, to je moje co? Přečíst. Přečteme si solární hodiny. Hezky. Jde za mnou. A on jde za mnou. Počkej, já se ještě podívám nahoru. Tam nějaký chlapek. Dobrý stejně. Pomoc, chlape! Pomoc! Já nevím, co kreslíš. Jo, aha, tak to je ta budova. Tak, to jo. Už jsem tady. To je ta budova. Jo, je to ono. To je ta budova velká.
na které jsme viděli, co znamená, že předtím jsme byli tamhle někde. Já nemůžu zaměřit, že tam někde uprostřed. Představte si prostřed obrazovky, tak tam někde. Cauldron Lake spread below us. I could see Mirror Peak on the other side of the lake. Jo, přesně tak. I could make out the spot where Diver's Isle had been when I arrived with Alice. Přesně tak. There was nothing but waves. It seems there's a storm coming. Funny, no? I don't recall there being a mention of that in the weather forecast. Tak jdeme dovnitř, ne, jestli se blíží bouřka. This way, follow me. This way, follow me, follow me. Alan, jsme byli nahoře. Right now we're in control. Every time you have a relapse, it gets more and more difficult to resurface. Až teď jsem přišel na to, že když držíte CTRL, tak jdete pomalinku. Imagination is what you want. Slope. After all your nightmares, this should come as an immense relief to you. If it doesn't, why is that? Because I'm lying? Well, because you don't want to admit that you're not well. Ano, to je sice pravda, ale ty lžeš. It's part of the illness. I let him talk. Hartman obviously loved his own voice. His words echoed madly inside my head. I dug my nails into the palms of my hands to stay focused. You need to work with me. Once you accept that, we can begin the journey. Je to pravda, Alane, přesně co říkáš. Come along. Let's go in. Říkám, že jsme nějaký Cvokhausu, ty ve. Here's the entrance to the office wing. That's for staff only. You were impressed by my trophies when you first arrived here. I do love to hunt. Ahoj, Cvoku. Ty jsi švagor, chlapče. Ty jsi dobrý magor. I'm a real bad dream, mister. You should be afraid of me. Don't want to run into me in the night, that's for sure. Please, Emerson. Mr. Wick is confused enough as it is. Yeah, you'd like me to go away so you won't be scared. But you can't just decide what kind of dream you have or when you have buff. It. Emerson. Já se nemůžu hejbat, tak okay. Buff, what? Buff, buff. Ej, jste mě zacvakli mezi sebou. Buff, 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 buff. Já nemůžu odejít. Nemáš do mě, já jsem se tu zasek, pamat! Which makes him receptive to my therapeutic methods. No kidding. Magor. Já budu mít špatný sny i bez tebe. Dobrý den, slečno. Vám se tu líbí, co? To byla určitě to, jak jsme ta Leila z toho, teda Leia ze Star Warsu. I was just struck by inspiration a couple of days ago. Dr. Hartman wanted me to paint landscapes, and that's what I was doing. But now I've been doing these things, a lot of them. The images just keep coming. Dr. Hartman likes them. He has them in his office. Yeah? He's very proud of me. He says I'm getting much better. I think I'm getting better. Hezky, máš to hezky, a ten chlápek mě jako připomíná. Ta bouřka se mi nelíbí. I guess I'd better start wrapping this up. The storm is almost here. Jo, to vypadá dost nechutně, ta bouřka. To je zamčeno. Ta bouřka vypadá tak jako až úplně plná té černé síly. Úplně. Co to nás blíží? Já už vidím, jak všichni půjdou spát a my to tady budeme čelit tomu přes noc. Ten magor tam furt boxuje. Termoska! Ukradneme ji. Neviděla to sestři? Neviděla, že ano. Tak, co máme tady? Něco? Může... přečteme si plagátek. Blablabla. TM. Můžeme jít ven? Nemůžu jít ven. To je bouřka. A blázni, nemůžu jít ven, že je bouřka. Dobrý den, slečno. Jste taky blázen? Jestli myslíte, že jste ošetřovatelka? Ne, tak ne. Nemluví, tak asi jo. Nebo asi ne. Co tady? Ta televize je dost ošklivá. Hele. A jestli můžete vyfotit tento obrázek v popisku videa, budete mít možná
odkaz na webovou stránku, co to znamená, pokud se mi to povede nějak z toho obrázku, z videa vyfotit a přečíst. Maybe that was the reason for the generator and the work light on the balcony. The generator hadn't been activated, and there was no key. Znáš, jinými slovy, teď nám právě Alan řekl, že až budeme utíkat tady před ostatníma, před tím Magorem, tak budeme potřeba nějaký klíče, aby jsme mohli rozsvítit. OK, dobrý vědět. Budu si to pamatovat. Tak, teď ale jdeme najít už toho chlápka a jdeme pokračovat. Tak, a jsme tady. Máme tady chlápka. Dobrý den, pane. Co mě koukáš? Jsi ošetřovatel. No, dej si ruce. You might have noticed the typewriter in your room. You've been writing as a part of the therapy. As soon as you feel up to it, já chci tohle, to co mám v ruce. Já to chci. There's a storm coming. Já to chci. I hope it wipes this place off the face. Pane, prosím, já to chci. Já chci to kladívko. Who are the Anderson brothers, Odin and Thor? They had a, how should I put this, a heavy metal band in the 70s and 80s called Old Gods motorkáři. They even adopted new first names to complete the image of Viking gods. After the band broke up, they lived on a farm nearby. They are well. Se nedá nikam odejít. They're well cared for, TLC and all that. There's nothing more that can be done. Já chci to kladívko, pane doktor, prosím. Oh, that won't do. I'm so sorry to cut this short for now, Alan. The power has been acting up. I'd better go check on it. We'll continue this soon. Meanwhile, when you feel up to it, return to your room and try to write. It really is for the best. Don't you think? Já se chci hrát s tím kladívkem. I'd like to bash his head in with a hammer. No, he'd love to fish out our secrets, but he has no clue. He's not crazy enough. Not crazy like us, Sonny. Yeah! Being crazy's a requirement, Sonny. Who else could understand the world when it's like this? It takes crazy to know crazy. That's the sanest thing I've heard in a while. Ty se mi líbíš, chlapče. Hey, we like him, don't we, bro? He's gotta go to the farm. Myslím, že vy budete moji kamarádi, až budu utíkat. We wrote it all down, lest we'd forget. A crash course. All you need to know to get your head right. You need to find the message. Here, Sonny, here's something for you. Gave me a rash, but I kept it safe from these bastards. Okay. Tak, podíváme se na zprávičku. Promiň, že jsem tě přerušil, Alane. As he experimented, he imagined he could almost feel the power surging through the keys of the typewriter, clearing up. Or according to Hartman, I was sinking back into the fantasy. Tak, jestli přečteme to ještě. About everything. Crazy or not, the Andersons made more sense. A asi půjdeme do svého pokoje. Úplně nevím, kde to je asi ne. Jo, vlastně na tom on šel k tomu power generátoru. Ten nahoře, tak on za ním. On je tu šéf. The storm's bound to make you know who jumpy. You know how they get. Gotcha. The doc's got me looking after Wake here, but holler if they get too rowdy. I'll do that, Birch. Já jsem vedle vás. Why don't you humor Dr. Hartman and give the writing a shot, huh? Typewriter's in your room. You can get to your room by those stairs, Wake. Se takhle bavíte o mě za mýma zádama, když jste vedle vás? I'm not myself. It's hard to think. There's a shadow inside my head. I can only focus on writing. Everything else is a blur. I'm trapped in this cabin. To jsem já. I've been for days, but it's always dark outside. My editor is real. Nějaký vohlenej. She's not human. It's not human. A dark presence is wearing the old woman's face. She was covered in clinging shadows. Za tebou. Where her heart should be. No. I think I've made a horrible mistake.
I don't think I'm any closer to saving Alice. It's been lying to me, using me to get the story it wants, and the story will come true. Vlastně něco dít nebude, ok. To je povídání takový. Tak už to můžu rozapnout. Nemůžu. Ok. Já už to zapnu. Vedno si o pokojíčku. No, ještě můžeme prohledat ostatní. Je tady jsme byli vlastně. Já už jsem tady byl nahoře. To je plán uniku tohle. Nebo to vývojáři kreslili tuhle hru. Alan, já mám jméno tam. OK, takže jdeme psát. Jdeme napsat něco důležitýho. My hands began to shake uncontrollably. Hey, Wake! You stay here. I'm gonna go see what's up. You no, just keep doing what you're doing. Nikam be cool, okay? I didn't know what the chaos was all about, but it okay, takže. Ano, Alane, ano, přesně tak. Takže podíváme se na. Máme se podívat na původ hluku, co znamená se podíváme, jak tam řežou ty magoři. A na to se ale budeme podívat až v příštím díle. Tady v tomhle díle to hned ukončíme, protože už to máme takových těch 20 minutek, možná něco po 20 minutek, tak aby. Takže jsme docela. Byl to šok, bych řekl, dneska docela takový jako. Zvrat přímo v tom ději, tak jsme začali vlastně novou sérii. Takže v příštím díle se na to podíváme, co se tam vlastně děje a jak tomu budeme moct zabránit. Takže se mějte hezky, určitě se podívejte na další naše videa, hlídněte náš Facebook, protože tam dáváme aktualizace a různý obrázky, jak třeba střihám videa nebo něco takového. A určitě se těšte na další díly Walking Dead, který tady budou každou chvíli. Prosím, mějte hezky a zatím čau, čau, čau.